odpoledne nebo večer, ale měla by to být ranní yoga, takže spíš ráno. Takže pojďte hned začít. Hezky se postavte, procíťte vaše chodidla na podložce, klidně si zavřete na chvilinku oči. Srovnejte vaše záda, nechte je vyrůst nahoru ke stropu. Vytáhněte vaši hlavu, zatáhněte bradu. Tak a pojďme s nádechem vytáhnout ruce nahoru, takže pozornost mu se dá. Vytáhneme se nahoru, klidně se malinko zakloníme a s výdechem rolujeme dolů. A pojďme opravdu pomalinku, obratel po obratli. Úplně milimetrové pohyby a vyvěsíme se úplně dolů. Pokud je to první předklon, může být hodně stuhlý, takže klidně pokrčená chodidla. Klidně prošlapujeme nohy, pokud vám to pomůže k tomu, abyste se trošku uvolnili. Tak a nechte jenom viset vaše tělo, těžká hlava padá do podložky. Tak a jdeme teď pomalinku rolovat zase nahoru, takže pojďme pomalu milimetrové pohyby. Tak, hlava půjde jako poslední. Vytáhneme ruce nahoru. Spojíme, zakloníme, vypneme pupík dopředu a pojďme ještě jednou rolovat dolů. Takže zase pomalinku. Jdeme dolů. Až úplně se vyvěsíme dolů do podložky. Pojďte si pokrčit úplně vaše kolena a chyťte se za lokty, ale za vašima nohama. Tak a pokud chcete, můžete zkoušet propínat vaše nohy, jak to půjde. Můžete přidat pohyb. Dopředu, dozadu, se tam pohoupat trošičku. Tak pojďme rozplést ruce. Dáme dlaně do podložky, šlapneme si dozadu pravá, levá noha a odložíme kolena, půjdeme do pozice kočky. Takže ruce máme pod rameny, kolena na šířku naší pánve. Tak a pojďme, klasika kočka, ale můžete si tam přidat jakýkoliv pohyb. Takže s nádechem vždycky prohnu záda, s výdechem je vyhrbím. Padají vlasy. Tak a zahýbejte se tam, udělejte si úplně všechno, co vám teď přijde přirozené. A pokud to pomůže nějak vašemu pocitu, tak si zavřete oči a normálně rozhýbejte každou část vašeho těla, váš krk, ramena. Můžete odlepit prsty od podložky. Že se tam tak pěkně pohoupeme, zakroužíme. Probudíme naši páteř k životu. Tak, pojďme na naše předloktí. Tak a teď si dáme pravou ruku za hlavu a budeme se vytáčet s nádechem nahoru a s výdechem dolů. Tak pojďme si to udělat ještě 3krát, ještě 1, 2, do třetice. Tak, super, odložme ruku, jdeme otvírat hrudní na druhou stranu, takže levá ruka jde za hlavu, vykoukneme s nádechem nahoru, s výdechem dolů. Tak, pojďme ještě 3, 2 a 1.
Tak, výborně. Odložíme ruce obě do podložky, otočíme špičky nohou do podložky, zvedneme se do pozice delfína. Tak a tak jako v psovi to děláme. Klidně prošlapněte vaše nohy, zatlačte hrudníkem dozadu, zahýbejte hlavou. Co? Tak, pojďme odložit kolena do podložky. Zvedneme se na vysoké ruce a jdeme otočit špičky do podložky a jdeme do psa hlavou dolů. Tak, takže taky pozice, která je výborná dělat ráno. Je to taková komplexní pozice, při které protáhnete jak vaše nohy, záda, ruce. Všechno teď zapojujeme. Zároveň probouzíme i střed našeho těla, protože ten nás drží v té pozici hezky. Tak a pojďme odložit kolena do podložky, dosedáme na paty. Tak pojďme se vytáhnout nahoru s nádechem. A stáhneme ruce do takového svícnu nebo kaktusu, co je vám příjemnější za slovo. A budeme s nádechem se otvírat nahoru, takže hrudní kost stoupá nahoru, trošičku se zakloníme a s výdechem se pojďte takhle obejmout a zabalit se. Vyhrbit u toho záda a ještě jeden nádech, otvíráme se. Výdech se zase zabalíme. Do třetice. Tak, pojďme se zase zabalit. Srovnáme se, pošleme si ruce za záda, propleteme všechny prsty, stáhneme ruce dolů, takže se otevře teď hrudník a s výdechem půjdeme dolů a zkusíme odložit temeno naší hlavy do podložky a zkuste odlepit i ty dlaně a nechte je spadnout od vašich zad, pokud to půjde. Takže to je pozice zajíce. Masírujeme si korunu naší hlavy, protahujeme ramena. Obrácená pozice zase je dobrá. Teď na váš obličej, když se prokrvujete. Takže naschlé vrásky. A vracíme se zpátky do kleku. Dáme si teď ruce za záda, prsty směřují k hýždím. A vyneseme zase hrudník nahoru. Můžete trošku zaklonit hlavu, pokud vás bolí krční páteř, tak klidně pohled dopředu. Tak vytlačte se ještě výš. A pojďme do pozice dítěte, takže se teď tam zase vyhrbíme. Ruce půjdou dopředu, čelo do podložky, kolena buď u sebe nebo od sebe. A jenom teď prodýchejte vaše bedra, uvolněte ruce. Tak uvědomte si vaše tělo, váš dech. Jestli už jste se trošku probudili. Tak a potom se pomalinku zvedneme nahoru, půjdeme do skříženého sedu, takže si jenom tak vytáhneme nožky dopředu. Tak můžete si odložit dlaně na vaše kolena, zavřete si oči a zakroužíme si trošku hlavou. Takže pojďte nejdřív na pravou stranu, pravé ucho k pravému rameni. Pak nám brada klesá k hrudníku. Levé ucho u levého ramene. Kouknu vzhůru, pokud je vám to příjemné. A pojďte zakroužit vaší hlavou. Vyměníme strany, takže pojďte kroužit opačným směrem. Nezapomeňte srovnat vaše záda. Nehrbíme se tam, ramena od uší, sedací kosti v podložce. Tak zastavíme na středu, pojďte vytáhnout obě ruce vzhůru
Pravou ruku pokrčíme a chytneme levou ruku za ten pravý loket. Tak, hezky tam srovnáme a pojďte zakroužit ještě vaším trupem. Tak, 1, 2, 3 a pak zase vyměňte strany. Tak, super, pojďte uvolnit vaše ruce, klidně zahýbejte rameny, uvolněte a pojďte si přehodit nohy, ať jsme pořád na jednu stranu. Tak, ruce jdou zase zpátky vzhůru a půjdeme na druhou stranu, takže krčím levou, pravá ruka chytá levý loket, srovnáme se, vytáhneme se a jdeme zase kroužit, takže si vyberte směr, udělejte 3 velké kruhy. A až budete mít, tak zase se roztočte na druhou stranu. Tak, super, spustíme ruce dolů, zase uvolněte vaše ramena. Tak, odložte si ruce na kolena, zavřete vaše oči zase na chvilinku. Tak a teď si představte za vašimi zavřenými víčky, jak chcete, aby ten dnešní den vypadal. Popřejte si v duchu pro sebe něco hezkého do tohoto dne. Nebo můžete věnovat myšlenku někomu jinému, pokud chcete. Tak nasaďte úsměv na tvář, otevřte pomalu oči. Tak ať vám ten úsměv vydrží po celý den, my se s vámi loučíme. Namaste.